sobotu 31. srpna se loučili s prázdninami děti v Kloboučkách. Svaz žen Kloboučky pro ně připravil zábavné odpoledne v Boří. Mohli si zaskákat v nafukovacím hradu, zatančit a zasoutěžit na taneční ploše pod vedením agentury Bavse. Kdo má z dětí rád projížďku na koních, mohl využít služeb Kloboučského jezdeckého klubu a projet za asistence jejich členů připravený okruh. Nechybilo nealko občerstvení a guláš Kloboučského bratrstva. Zdravíme,